Tak zase zdravím své příznivce, abych pravdu řekl, nastal čas špekačku a malý nezralých, tak jsem teda do toho bouchnul. Obalil jsem baťoch, celtu, sýrky, špekačky, no a vyrazil jsem trošku do přírody, tak to pořád slibuju. Takže jsem rád, že jste tu se mnou. Tak trošku k vodě nakoukneme, tady nám příroda udělala svoje, jo, koukám, no co se dá dělat, nějak se přesto dostaneme. Tak jsme se přesto teda předrapali, no nebyla to žádná hrůza, tak to tady zkontrolujem, co se nám tady za tu dobu, co jsme tu nebyli, změnilo. No a koukám, že je to celkem v pohodě, no. Tady, ani to skoro nebolelo. Nikde ani živačka, ale je tu všude mokro, tak snad najdeme hlavně nějaké suché dřevo, na to vždycky sázím. Ještě chvilku počkáme, a pak určitě se to stojí za to se tu vypravit. Když nic, tak třeba i s foťákem. A určitě si myslím, že bude nádherný podzim. Jestli trošku přijde nějaké to babí leto, jakože by mohlo přijít, tak tady to vždycky stojí. To všecko mokré, no snad to nějak dáme dokupy. Já myslím, že jo. Měl jsem tu i pár domácích dřívek, co mi zůstalo v autě, ale než jsem se, to už je tam z loňska, tak snad to nějak zachráním. No. Moje oblíbené nařadí. Snad to bude dobrý. Začneme nějakým parádním čajem. Ale jo, zatím to jde. I když to dřevo je teda vlhké jak potvora, ale zatím to jde. Chystal jsem si parádní zazvorový čaj s medem. Teď v tomto čase je to nejlepší. Normálně nastrouhám zazvor, do toho i jabko přistrouhám, dám tam citron a kurňa zaliju to horkou vodou. A podle toho, jestli chcete, aby to moc štípalo nebo málo, tak si dáte, a když máte nějaký moribungus, je to to nejlepší, co může být. Ano, správně, aby to mělo
ty správné vitamíny a všecko, by se to mělo zalívat, vlastně tak jako citron, i ten zázvor, všecko, maximálně do 45 stupňů ohřaté. No ale znáte to, jak je zima, mráz, tak pěkně, ať je to čaj s citronem nebo ne, tak pěkně, až to buble, a potom je ta krása teprve. Jo, takže já to vidím taky tak. Takže lidi, já vás teda ještě jednou zdravím. Vyrazil jsem si na takový malý výlet. Už to zase na mě kuří, on mi to dělá schválně. Dal jsem si zázvorový čaj. Takže v podstatě, pokud nezačne pršet, jakože asi ne, tak to nemá chybu. Horníček nám vesele hoří. Je nádherně teplý a za chvílku teda se dám do těch špekačků. Ten první. Koukám, že ohýnek se nám statečně rozhořívá. Takže ten druhý. Kapky jsem mi přilipal, to nevadí. Budeme mít jeden velký a dva malé. Koupil jsem si, já bych teď kecal, jo, jestli to je velká polní nebo malá polní, vzor 60. Jo. Je to nádherný baťůžek takový, který jsem vždycky chtěl, jakože na takové malé vandry. I s koženýma páskama, jo, přes ramena. Jo. Je to sice na ty, pamatuju si to ještě na vojně, když jsem byl, jo. Takže je to na ty takové ty kovové přesky, které se musí do těch oček zahačit, ale jak s tím harcujete, tak ono to vypadá. No. Takže stačilo jenom zebrat kleště a pořádně to zcvaknout a drží to. No. Tady tohleto, jak to je, tak to trošku tlačí do hřbeta. Časem to asi vyvalím pryč, no, ale dá se na to zvyknout. No. Na velké tůře jsem s tím ještě nebyl, no, ale na takové jakože pochody, jak teď tady jeme,
Jo, to bohatě stačí. Počkejte, musím ten špekáček otočit, jo, aby, jo, aby se to potom dalo sněst. Dřívko nám pěkně hoří. Takže to jsem si koupil z Army Shopu. No, co to má? Má to dvě kapsy velké ze předu. Tak, pak to má, vypadá to asi takhle. Jednu to má vevnitř, je to taková režná hadra, vypadá, že pevná. Jednu to má vevnitř velkou, kde mi vejde krásně to sítko na ty špekačky. A pak jedna velká se šňůrkama, jo. Takže jsem celkem jakože spokojený. Ještě to tu mělo, nebo má pořád, jo, takové, vím, že na tom se takové ještě na, jakoby pásky, když to dáte na ramena, na konci je haček a vím, že na tom, myslím, se nosila polní lopatka nebo něco. No teď vám to tak zbytečně bambela, tak jsem si zebral pásku elektrikářskou, tu průhlednou, prostě jsem to, bylo mi líto to urvat, jo, nebo uřezat. Tak jsem to jenom připasoval, no časem se najde využití, až začnete pořádně chodit. Tady tento, to vám vždycky bambelalo mezi nohama, jo, vzadu. A tam se taky něco věšalo, já už nevím co. Jo. Takže nestalo to moc, stalo to myslím 5 kilo. A když jsem to vypral, jo, protože smrdělo to jak bolava noha. Opravdu smrdělo to jak bolava noha. Naštěstí, se to, manželka to pořádně vyprala v pračce, takže ten smrad zmizel. Jo. A vytlo to takovou patinu, jo, prostě to bílo. Jo. Mě se ptali, jestli to teda není prášek špatně vymachané, že ne, že prostě to tak prostě, když to tam, protože oni tam píšou jako, že to je dlouhodobě skladované, ale že tomu nic není, no. Takže v podstatě, když to přišlo, tak fakt tomu nic nebylo, akorát to smrdělo, jestli si pamatujete, jak jsem kdysi taky ukazoval tu celku, co na ní sedím, taková, to je nějaká, já teď nevím, už to tam je někde to video holandská nebo co, tak ta smrdí do dneska. Tu jsem prál někoho, už to teda není, co bylo, no, ale ta když přišla takovým tím naftalínovým smradem, ta smrdí ještě do dneška. Když to toto se podařilo vypravno a vypilo to takovou tu patinu, takže teď si konečně, když tak někde jdu, připadám jako tram za starých časů, no. Takže ten baťužek, co mám, ten je sice fajný, takový ten hranatý, ale on je takový hodně robustní a když jdete vyloženě jenom kousek, třeba máte tam foťák, stativ, dva špekačky a fajku, tak je to zbytečně velké na těch zadech. Takže tohle se mi líbí a je to můj první výlet s tím. No a můžu si stěžovat. Jo. Takže špekačky budou nakonec. Jo. A když nebudou pečené, tak uzelné určitě. Včetně mě. Jo. Takže tak se mi to teda podařilo kapke rozhořet. No, ale myslím, že pekačkům už to bude aj tak stačit, co je dobře. A ještě to tak nějak trošku, no, je vidět, že jsem se moc dobře nepřipravil. Díky vám, že jste to tady se mnou shledli. Příště se líp připravím. No, dneska chodit někde dělat ohýnek. Už to chce nějaké dřívko sebou, protože z toho, co tady je, se to dá udělat, ale chce to větší fajer. Zase nechci tady, občas tu někdo projde, aby tu na mě někdo nakukoval. Takže radši menší ohniček u vody. No a trošku suchého dřeva z domu. Bude to úžasné. Takže já vám díky lidi, že jste teda to se mnou tady strávili. A příště zase na shledanou.